Dneska jsem zašla do Palátka a prý mají v Obloudě nějakou novou soutěž, tak se tam jdem mrknout a třeba něco vyhraju. Týden. To bude? Tak, já bych si dala jeden standardní drink, dáme jogurt s kakaem a k tomu hroznový žele a tapioku. Máte štěstí, nakoupila jste na 90 korun, získáváte stírací los, můžete se ho setřít zatímco budete čekat na drink. Je tam sleva, můžete ji využít při dalším nákupu a navíc soutěžit o zájezd do Londýna. Je, hele, vyhrála jsem slevu na rotečinku, tak to už jen co si příště dá. Na druhé straně výherního losu najdete soutěž o zájezd do Londýna a další skvělé ceny.